předseda poslaneckého klubu SPD Radim Fiala. Dobrý den. Europoslanec za hnutí SPD Ivan David. Dobrý den. A vítám také zástupce poslaneckého klubu poslankyni Lucii Šafránkovou. Dobrý den. A poslance Jana Hrnčíře. Dobrý den. A Pavla Jelínka. Dobrý den. Úvodní slovo přednese pan předseda. Vážené dámy a pánové, chaotická opatření vlády pokračují. A hnutí SPD říká jasně a dlouhodobě, že plošné zákazy nejsou řešením a je potřeba všechny děti a studenty vrátit do škol bez výjimek. Také vyzýváme vládu, aby otevřela všechny maloobchody a služby, včetně gastronomických, pouze při základních opatřeních. Aktuální příklad. Od pondělí 17. května lze otevřít zahrádky. Ale vláda nařídila personálu, že číšník má kontrolovat, zda má zákazník test či nikoli. Podle hnutí SPD má číšník obsluhovat hosta, nikoli kontrolovat testy nebo nějaké další odborné záležitosti, co se týče zdravotního stavu. Co předvádí vláda, je absurdní. A SPD znovu říká, že plošné zákazy nejsou cestou. V této souvislosti budeme nadále apelovat na vládu, aby vracela život do normálních kolejí co nejrychleji. Tady bych ještě rád zmínil, že poslanecký klub SPD pokračuje ve sbírání podpisů poslanců na vyvolání mimořádné schůze ke zrušení pandemické pohotovosti v rámci pandemického zákona. Pandemickou pohotovost můžeme zrušit i hned. Zrušení zákona lze provést pouze novelou, a to je nadlouho, protože, jak víte, tak poslanecký klub SPD byl jediným poslaneckým klubem ve sněmovně, který hlasoval proti pandemickému zákonu. Proti pandemickému zákonu. Takže nemáme ve sněmovně ani zdaleka většinu, proto jsme volili a volíme tuto cestu, že sbíráme podpisy pod mimořádnou schůzi, podpisy poslanců, abychom zrušili alespoň tu pandemickou pohotovost. Děkuji. Na pana předsedu naváže místopředseda hnutí Radim Fiala. Ten se krátce vyjádří k novele stavebního zákona a zjednodušení stavebního řízení. Ano, dnes budeme ve sněmovně probírat třetí čtení stavebního zákona. Ptáte se, proč SPD podporuje stavební zákon? Protože zkrácení stavebního řízení je jedním z důvodů, jak se dají snížit ceny nových bytů a tím pádem budou tyto byty daleko jednodušeji získatelné pro jak mladé lidi, tak všechny ostatní. Ceny bytů se řídí podle zákona o nabídce a poptávce. Poptávka je obrovská a nabídka je malá. Kdyby se například v Praze stavělo o 5 000 bytů ročně více, ještě dalších 20 let jich bude nedostatek. Jsme těsně za takovými zeměmi, jako je Bangladeš v délce stavebního řízení. A to právě tímto stavebním zákonem chceme změnit. Chceme, aby si všichni mohli koupit svůj byt, aby ty byty byly cenově dostupné a nebyly tak drahé jako teď. Proto hnutí SPD podporuje nový stavební zákon. A tady bych ještě dodal, že mi chodí občas nějaká zpráva, že prý SPD tím, že podporuje změnu stavebního zákona, že podporujeme nějaké developery. No je to pochopitelně nesmysl. Naopak, ti, co to píšou, protože máme zprávy, že to jsou lidé od Pirátů, tak nám připadají, že oni právě podporují různé developery, protože přeci ten problém je přesně, jak říkal tady Radim, že když si chce běžný český občan postavit dneska rodinný domek, anebo si koupit byt, tak kvůli tomu, že se neúměrně prodražuje to stavební řízení a jak už Radim správně řekl, jsme na úrovni nejrozvojovějších světových zemí v délce stavebního řízení, tak se neskutečně ta stavba prodražuje, takže lidé si obtížně dneska v České republice pořizují nové bydlení. A to my chceme změnit, my myslíme na toho běžného, obyčejného, pracujícího občana, na toho slušného člověka a chceme mu umožnit, aby si mohl snáze a levněji obstarat vlastní bydlení. Děkuji. Nyní předávám slovo poslanci Pavlu Jelínkovi, který dokumentuje stanovisko plánovaným změnám na občanských průkazech. Vážené dámy a pánové, dnes je na pořadu 103. schůze ve druhém čtení vládní návrh zákona o občanských průkazech. Nepovažujeme v SPD za vhodné nadužívání biometrických údajů občanů České republiky.
Jsme svědky zneužívání různých údajů v kybernetickém prostoru a nelze ani v tomto případě absolutně zabezpečit bezpečnost samotného úložiště odebraných biometrických údajů, mezi které patří například otisky prstů. Podáváme proto pozměňovací návrh ke sněmovnímu tisku, který předkládá ministerstvo vnitra, kde považujeme dobrovolnost v uložení biometrických údajů do občanského průkazu. Držitel občanského průkazu, který se nerozhodne pro začlenění těchto údajů do svého průkazu totožnosti, nebude nijak omezen na volném cestování, jelikož má možnost využít cestovní pas s biometrickými údaji, který platí do všech států světa. V občanském průkazu by to platilo pouze pro EU. Tento pozměňovací návrh proto zavedení biometrických údajů do občanského průkazu považuje za nadbytečné a požaduje volbu tyto údaje zavést do občanského průkazu výhradně na dobrovolnosti občana, který se tak sám svobodně rozhodne po zvážení, zda měl biometrické údaje ve svém občanském průkazu využije. Děkuji. Tak, já bych k tomuto zákonu ještě zmínil, že se tady bude hlasovat o pozměňovacím návrhu poslanců Pirátů, kteří chtějí, aby nově v nových občanských průkazech už nebylo napsáno, zdali jsme muž nebo žena. A zdůvodňují to tím, aby se vyšlo vstříc různým aktivistům, kteří se necítí ani mužem, ani ženou, nebo různým lidem, kteří si myslí, že je tady 50 pohlaví, nebo dokonce jsem slyšel, že je snad 100 pohlaví, čert aby se v tom vyznal. A hnutí SPD na to říká jasně, hnutí SPD bude hájit normální svět a pro nás je normální, že když se každý člověk narodí, tak je buď, tak má buď pindíka nebo pipinku, jak jsem řekl včera v televizi Nova. A prostě nic jiného nemá, no, takže je buď mužem nebo ženou, takže my budeme zásadně proti těmto pirátským návrhům a chceme zachovat ten normální svět a my v SPD jsme přesvědčeni a víme to najisto, že se každý narodí jako muž nebo žena a že je tady muž nebo žena a ne 50 nebo 100 nějakých různých pohlaví. Děkuji. Další aktuality z Evropského parlamentu představí pan doktor Ivan Levy. Včera jsem hlasoval proti návrhu usnesení, které se týkalo životního prostředí, a to proto, že ve skutečnosti podporuje kácení pralesů ve východní Asii, v Jižní Americe, odkud se dovážejí do Evropy krmiva a maso, zejména hovězí a drůbeží, a tím se vlastně poškozuje životní prostředí. Ty návrhy poškozují také naše zemědělství, protože se má snižovat domácí produkce a nahrazovat těmito dovozy se vzdálených oblastí loděmi, které přejedou Atlantik a pak ještě cestují v kamionech přes půl Evropy. Čili takhle já si ochranu životního prostředí rozhodně nepředstavuji a proto jsem hlasoval proti tomuto návrhu. Děkuji. Nyní místopředsedkyně výboru pro sociální politiku poslankyně Lucie Šafránková představí návrh zákona na pomoc v hmotné nouzi. Paní poslankyně je autorkou návrhu a téma se bude probírat v odpolední části dnešní schůze. Dámy a pánové, dneska máme konečně ve sněmovně dokončit druhé čtení našeho zásadního návrhu zákona, který jsem za SPD předložila a který směřuje k ukončení zneužívání sociálních dávek nepřizpůsobivými. Od podání tohoto zákona uplynuly již 2 roky. Od ukončení jeho prvního čtení pak skoro 1 rok. Už je tedy opravdu nejvyšší čas, aby se tento náš návrh dnes doprojednal, aby byl schválen ještě v tomto volebním období. Přičemž je zcela evidentní, že některé politické strany jeho schválení dosud odmítají. Hlavním cílem našeho návrhu je, aby do budoucna sociální dávky vyplácené státem z veřejných peněz sloužily pouze jako nezbytná pomoc a podpora občanům, kteří se dostali do přechodné životní a existenční krize a kteří se z ní snaží dostat vlastními silami, anebo jako oprávněná pomoc a podpora těm, kteří již pracovat evidentně nemohou, jako jsou naši seniori nebo zdravotně postižení občané. A naopak, sociální dávky už nesmí být vypláceny jako určitá a nepřijatelná forma výpalného těm osobám, které se dlouhodobě vyhýbají práci,
podvádí naše úřady, náš stát a nás všechny. Tento návrh je výsledkem více než dvouleté tvrdé práce a výsledkem mnoha odborných a politických jednání. Pevně věříme, že toto naše úsilí bude v zájmu slušných občanů brzy korunováno úspěchem. Říkáme jasně, že slušný a pracující člověk musí být vždy na prvním místě. Děkuji. Nyní předávám slovo místopředsedovi rozpočtového výboru Janu Hrnčířovi. Pan poslanec se vyjádří k návrhu na zavedení digitální daně. Dobrý den, dámy a pánové, SPD navrhuje daň z digitálních služeb ve výši 5% pro nadnárodní internetové giganty, které ačkoliv v České republice každoročně realizují zisky v řádu miliard korun, neplatí zde prakticky žádné daně, na rozdíl od českých internetových firm, které zde daně řádně platí, a je to samozřejmě nekalá konkurenční výhoda ve prospěch těchto nadnárodních gigantů. Poškozuje to české internetové firmy a samozřejmě na to doplácí i státní rozpočet, kterému chybí pak miliardy korun z těchto nevybraných daní. Děkujeme, to je vše z dnešní tiskové konference. Přejeme příjemný den. Hezký den. Hezký den. Hezký den.